No, tady máme další včeličky, kde mám rozpěra. A tady názorně ukážu, že opravdu tady v Brně smýškali pije teď. Je tam zaneseno, tady stavujou, vytahujou. Není to nic, že by ty medníky byly nějak jako extrémně plný, to ne. Tady v Brně nikdy nejsou, ale ta lípa tady v Brně dává, jo. Celkem pěkně, vidíte sami. Ta lípa tady dává, většinou tak obrok, ale to evidentně ano. Teprve začaly první stromy, první, druhý lip a celkem to dává, to jsou rád, takže musel do nich podívat. Tak vrchovatý celkem dost. Ale tady je ještě dosaj trubčiny a zaneseno. Tak jo, já jsem to tady vlastně minule nechal, tu trubčinu, já jsem jemu nechal. A já jemu teď asi oddělám. Využiju toho, protože jsem mu nechal. Dám ho pryč. Takový přirozený způsob lapače roztoče. Podívejte se, krásně postaveno. Jsou tady vajíčka, hledám matku. Nevidím ju. No a jenom ukážu, vidím, že má celkem tmavý plást na mě. Takže já ukážu, co s ním udělám. Já si ho dám takhle na kraj, jo. Abych já si ty tmavý dávám vždycky na kraj, protože... Nebo já ho možná úplně oddělám, já si ho dám do oddělku. Já stejně mě tam chybí jeden. Si ho dám v oddělku, protože krásně tmavý. Oddělci se zbavu tmavýho. Jinak si je vysouvám vždycky na jednu stranu, abych měl... Tady je matička. Tady je matička, roku vychytneme pro jistotu. Tak. Šup. Šup. No. Super. Tak tmavý. Zaplodováno. To je toto. Suchá miska. No, uvolnil jsem si prostor. A určitě sem dám taky nějaký ten stavební. Ať to holkám ulehčím. Tam jsou zásoby, ale je tam taky. Ulehčím to, že ať se mě tady nepřehřívají. Medníky mají, snužku mají, takže je potřeba jim dát možnost ještě stavět, protože aby je nenapadlo, že se půjdou podívat do světa. Zdrapujám ještě dolů, ale tady už ukážu, ložím stavební, jo, mezi plot. Šup, poskládám si je. Ten horní, který jsem teď udělal. Šup. Na kraj tady vložím taky stavební. No, jeden je uprostřed, jeden tady na kraj. Pak to tam dám zpátky. No a jdu se podívat tady dolů. Tady krásně stavil na kraju. To je právě ono. Ale jo, tady to vypadá, že ještě... No a ne, že tady taky zaplodováno všude. Bude zaplodováno. Nahoře jsou daný dva stavební. Tady ten polodostavěný jim dám semka. No, ještě se podívám kousek dál, to tady není celý zaplodovaný, to by bylo blbé. Tady je pil. To mají taky postavený. Tady to mají jenom postavený. Takže takhle to srazím, tady udělám takový rošambo, jako tady to. Zpravě dám ten postavenou
postavenou celou mezi stěnu. Tak. Šup. Všechno je spouknu. Vrátím tam nástavek, kde jsem dal dva stavební a metička tam je. Tak a hotovo. Tak, vrátil, tady pustím zpátky matku. Hop, jde. Šikovná holka. Stáhneme je, dáme mateři mřížku a medníky. Jinak medník dám ještě jeden, vidíte, že ta snožka celkem je silná. Doufám, že to vydrží, na brno teda řekl bych až moc, ale tam... A to bylo tak, že co donesli z první, tak to vybrali. Ale teďka teda je vidět, že ta snožka je hodně silná, takže jim dám ještě jeden medník, aby opravdu měli, ale už tady mají, takže budu muset hlídat, no, za týden nejpozději se podívat. Ale jinak dobrý, brnu konečně nějaká snužka, ale je to líto.